Neděle 29, 8.30 ráno a připluli jsme do přístavu Toulon asi před 10 minutama. Je tu zima. Je tu zima jak v Rusku. A my jdeme na snídaní za chviličku. Tak právě dojídáme snídani a spustil se úplně šílený liák, který se táhne od moře, takže doufám, že to za chvilku přestane, co? Ale vody jako za tu chviličku teda hodně. Tak nacházíme se v Toulonu, je zhruba něco po 11. hodině dopoledne a jsme ve čistém městě Toulon. Je to historické město a významný přístav. Počasí nic moc. Je teplo, ale pokrapává. A my jdeme na oblídku města. Do toho kostelíku. To je kostel z 18. století. Běž. Jo, a ještě je to město evropských šampionů 2014, co se týče rugby, to se teďka dozvěděli. Večeře, nedělí večer, po vlastně vyplutí z Toulonu, takový lehký předkrm, kačka, každý něco. Já budu mít ještě tak 3-4 chody. No a tam v dálce jdou vidět pravděpodobně břehy Francie. A jinak moře je trošičku rozbouřené, takže to s náma hází, ale hej, to je strašné.
lavoro nella porto della nostra nave, ma anche i nostri ufficiali, e ben intesi anche il nostro comandante. Good evening, ladies and gentlemen. It's a pleasure to receive you tonight for this official gala. All the different head of departments working on board MSC Lyrica, but also our officers, and of course also our captain. Yeah. Mesdames et messieurs, bonsoir. Ravi. Je vais vous lire de mon voyage de Palmer et sa scrisse dans sa forme. Dans les ombres du long céleste, avec la lune au milieu du firmament, une mer sans nuages, la finie sur le flot. Jamais, ô Seigneur, tu m'as troublé comme ce nuit où je, suspendu entre le ciel et l'océan, j'avais l'immensité sur ma tête, l'immensité. Io ritengo che noi siamo ancora più felici quando riusciamo a dare felicità agli altri. Io chiamo questa, ma che il sole possa carezzare il vostro viso fra le stelle. Grazie. Signori, signori, ladies and gentlemen, blížíme se k Malorce, kam bychom měli doplout přesně v 1 hodinu, a já teďka natočím cestu z naší kajuty přímo na místo, kde teďka se kačka opaluje. Tak vyrážíme. Jsme tu. A naše známá Malorka po roce opět tady. Vyžený ne.
eine schöne Tage in Palma de Mallorca. Vielen Dank. Ladies and gentlemen, good morning. Have the pleasure to meet you. We just got now the permission to enter in the harbor of Palma de Mallorca. We will be alongside in about 45 minutes from now. Projížděli kolem Ibizy. And for your information tonight, jako teďka we met very bad weather. Tak a najdeme El Arenal, kde jsme byli minulý rok. Kde to je? A jsme v oblasti města Palmanova, Magaluf. A vypadá to tady pěkně. Takže to tady někde zapíchneme, ještě nevíme kde. A tam je moře a konečně do něho jdeme. Po 4 dnech ve Středozemí. Moc pěkná pláž, vybizovaná, čistá, se sprchama. Je to super. Ježiši, je zima, jo? 45 stupňů. Já nevím, co bych si ze sebe slíkl, a je zima. Nacházíme se na Malorce, budeme tady ještě 2 hodiny. Půlnoci vyplouváme a nyní jsme po večeři a jdeme na bílou party. Všichni jsou tady v bílém. A jdeme se podívat na výhled noční Malorka. Jo, go! Jo, katedrála. No a teďka pěkně přibližte. Před rokem jsme tam chodovali kolem té katedrály. Tuhle dobu.
heard it all before. Honest, but I know. Left these years ago. I was young and I'm old. Still care for the void. We don't need the past in our lives for tomorrow. Máme 1. července, 6 hodin večer, celý den na moři a rozhodli jsme se, že si půjdeme zaběhat a zacvičit tady do místní tělocvičny. Never see the end of the night for sorrow. What do we do to love? What do we do to love? What do we do to love? When everything's said and done. What do we do to love? What do we do to love? A před chvíličkou jsme měli neuvěřitelné štěstí, fakt neskutečné, protože před lodí začali skákat hej na delfínu a to je fakt náhoda, protože to se jen tak někomu nepoštěstí. Pravděpodobně teďka bychom se měli nacházet někde kousek od břehu Žirska a Tumíčka. A mělo by to být na druhé straně. Tam. What do we do to love? When everything's said and done, what do we do to love?